Dva nové vlaky Regio Panther jezdí po Vysočině. České dráhy je za účasti ministra dopravy Martina Kupky 2. červnový pátek oficiálně předali do provozu pro kraj Vysočina. Ty vlaky jsou nízkopodlažní, jsou to takovéhle soupravy, které mají spoustu míst k sezení, 148, ale můžete si tam dát kolo, kočárek, to znamená nástup pro maminky s dětma je parádní. Je tam Wi-Fi, klimatizace, ergonomické sedačky, dá se tam studovat, dá se tam odpočívat, dá se tam pracovat. Tohle to si myslím, že významným způsobem zvedne komfort cestujících na Vysočině. Elektrické jednotky vyrábí Škoda Group. Prvními dvěma soupravami cestují lidé od května na trasách Havlíčkův Brod Žďár nad Sázavou a Havlíčkův Brod Jihlava. Jak informoval náměstek hejtmana pro oblast dopravy Miroslav Houška, celkem bude takových moderních vlaků jezdit po Vysočině 6. Další soupravy budou jezdit také mezi Havlíčkovým Brodem a Kolínem. Jak se v nových soupravách cestuje, si mohli zájemci z řad veřejnosti v den oficiálního předání vyzkoušet a svést se zdarma. Konečně přišly vozidla, které jsme si tady dlouho přáli. Vlastně po 51 letech zde máme elektrické trakci interiérová vozidla. A myslíme si, že prostě pro nás i pro cestující prostě je to přínos veliký. Dopravu vlakem využije na Vysočině více než 10 milionů cestujících ročně.